Okay. Já vím, co běží. Počkej, neber to zaplatí, myslím, kde se dává hever. Takže tady za tohle to platí. Říká tak jako všichni, ne, chlapí. Pustí, tady nebudete stát, ne? Žáte prdele. Pojďte, dělejte, pojďte. Jestli mi usplníš moji mikinu. Však já se taky sundám teda. Viktore, dělej! Vicky, sakra, hej, na co se to chytá? Tady dole. Tady, musíme tady. Ne tohle zaplatí, tady. Jdeme? To obrázek tady není na druhé straně, idioti. Teď. Wow, to nejde, ale tady už je. Hej, když je to lehký, vy to musíte sem, ten zadek jenom jsme 4 jako. Sekundy, Hej, hej, když jsme to zvedli, pojď. hej. Dělejte znova. Very smart, Vicky, pojď taky, 4. dělej. No tam botičku, musím. Jenom takhle, prosím, ten zadek to auto, to je moje. Ten zadek sem jenom. To je moje auto. Teď ho přesuneme jenom sem, Vašku. Jo? Ty vole, když jsi už rady, teď nemůžeš přeparkovat. Kurva, pojď tam do sem, pojď sem, tam se nevejde. 3 a všichni ke mně. 2, 1, teď. A znova. 1, 2, 3. Raz. Hej, stačí. Ty nevím, že tu stalo v ruce kolo. To nespadne na nohu. Vašku, ty škoda. Ne, úplně ho otočím a zvedně. Souběžně s tím Ne, ale dobrý, stačí tam pak nabourá, nechci to Nabourá. Hej, tak předek dáme dopředu teďka. Ne, to je dobrý. Prostě kulice to nedá. Ten je těžký. Tady je motor. To je auto. To je moje auto. Ty zabouři do prdele už. To je auto. Hej, tvoje auto, vole. Jak jde tu prdele? Ještě počkej, jdem. Raz, 2, 3. Zadek musíme posunout ještě tady k tomu. tak jdeme aspoň na chodník. Jo. 2, 3. Jedem. 1, 2, 3. Jo. Pojďte. Ale my se vytáme. Hej, to je Rómu. To je. Ne, tak to. Dělejte, pojďte. 1, 2, 3. Ještě. 1, 2, 3. Nádhera. Vašku, ne, počkej, dáme to na to. Hej, Vašku, ty idioto, ty nejsilnější firma, dáme to nahoru, dělej na chodník. Dáme to nahoru? No jasně. Tak jo, a pak bude, Veď tady víš sem, já budu to víš to, mezi přední kola. Já bych to urval. Takže můžeme. 1, 2, 3. Znova, stop. Bude to. 3, teď. Ale pustě sem už do prdele. 1, 2, 3. A dojde převrátíte, jo. Dělej ven, běh si do prdele. Pojďte. 1, 2, 3. Musíme to dát trošku dál, pak je to téma. Ale kašle, dobrý. Hej, stačí to. Dál, vůbec, to neexistuje. Dokud to nebude zřejmě, tak nejde domů, vole. Už bude.